Zatím nahrávání. Vítám tedy ještě jednou všechny, kdo tady jste. Ondru, Mirka, Milana, Láďu, Jardu. Prosím, napište mi někdo do chatu, jestli jsem vidět, ale i slyšet, abych si byla jistá, že je všecko v pořádku, než se do toho společně pustíme. Já bych vlastně tentokrát, víte, že společně máme webináře o prezentaci základní technologie. Měla by to být prezentace určená zejména pro lidi, kteří ještě o naší společnosti mnoho nevědí. Měla by to být základní prezentace. A vy už jste moje prezentace párkrát viděli, víte, že tam není moc co měnit, když chceme mluvit o technologii jako takové. Tentokrát vlastně jsem si tu prezentaci připravila z toho letáčku, který všichni znáte. Je to z toho důvodu, že mám pocit, nebo máme pocit, že tímto způsobem jsme schopni naši prezentaci nebo naši technologii odprezentovat kdekoliv a komukoliv a vlastně úplně jednoduchým způsobem. Takže dnešní webinář bude o tom, jak představit naši společnost právě z tohoto letáku, který si můžete vlastně pořídit u nás nebo na konferenci, která se teďka bude konat. A taky samozřejmě nejen o prezentaci společnosti, protože většina z nás již společnost zná delší dobu. Chtěla bych se ke konci dostat také k nějakým novinkám, k nějakým pozvánkám. A tak věřím, že bude pro vás dnešní prezentace zajímavá. Měla bych takovou prosbu. Pár nás tady je a já bych moc ráda někdy odpovídala i na to, co vás konkrétně zajímá. Takže pojďme si třeba dát do chatu nějakou otázku, co byste chtěli slyšet, odpověď, na co vás zajímá. Takže já sice se teďka připojím do prezentace, neuvidím do chatu. Jinak děkuju Ladislave, že jste mi napsala, že je všechno OK, taky vás zdravím do Berlína. Já se teďka připojím, nebudu vidět na chat, ale ke konci se k tomu určitě vrátím, takže pokud budou nějaké dotazy, uděláte mi tím radost, bude to takový živější, takže klidně pište, co vás zajímá. Tak. Takže ještě jednou vás vítám u prezentace společnosti Skyworld Community. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová. Myslím, že se nevidíme společně poprvé, že už mě všichni znáte. Máte tady na mne uveden telefonický i mailový kontakt. Kdyby bylo cokoliv potřeba, můžeme komunikovat i mimo tento webinář. Jak jsem zmínila, budeme si dnes představovat společnost Skyworld Community a hlavně technologii Skyway, kterou naše společnost vlastně financuje v rámci startupového projektu. Říkala jsem, že si uděláme tu prezentaci z toho letáčku, který jste již určitě měli všichni v rukách. Tady vidíte, jak vypadá vlastně jeho, nevím, jestli je to přední nebo zadní strana, jak vypadá ten letáček rozložený z jedné strany, jak vypadá z druhé strany. A my si vlastně ty jednotlivé obrázky opravdu v krátkosti nyní probereme, abychom dokázali lidem, kteří nás ještě neznají, říci, co jim vlastně nabízíme a s čím přicházíme. Takže nabízíme dopravu strunné technologie. Jedná se o dopravu, která vlastně na světě ještě nikde nejezdí. Jsme úplnými průkopníky této technologie a ačkoliv nás mnozí obvinují z toho, že děláme lanovku nebo něco podobného, my víme, že to nemá vůbec nic s tím společného, že naše doprava je založená právě na strunných kolejnicích, které mají úplně jiné vlastnosti a které se úplně jinak chovají vlastně v terénu. Víme, že společně budujeme inovativní dopravu, která je nadzemní, je vysokorychlostní, bezpečná, efektivní a snadno integrovatelná do jakéhokoliv terénu, v jakékoliv zemi na světě.
Můžeme se podívat na to, co je právě základem té naší strunné dopravy. Jak už jsem říkala, základem jsou natažené struny, ale ty nemohou být jen tak ve vzduchu, takže vlastně celým základem je tady vlastně ta strunná kolejnice, která obsahuje samozřejmě nějaký obal, obsahuje ty napjaté struny, je vyplněná speciální betonovou směsí a vlastně celé je to vlastně zadělané tou hlavou kolejnice, která je naprosto rovná a která nemá žádné dilatační spáry. To znamená, že jízda po této kolejnici je hladká, je rychlá, je bezpečná. Co je zajímavé vlastně na té kolejnici je i to, že veškeré vlastně inženýrské sítě, dá se říci, jsou tažené přímo v té kolejnici a my nepotřebujeme nikde nic jakoby dlouze kopat, budovat a tak dále. Všechno máme zabudované v té jedné trase, kterou postavíme. Na tomto obrázku vidíte, že naše doprava je ekologická, že jsme schopni si vyrobit vlastně energii pro to, abychom mohli dopravu provozovat, ať ze slunce nebo z větru. Vidíme, že základem je také motorové koleso, že nemáme žádné spalovací motory a neznečišťujeme vlastně životní prostředí. Vidíme tady, že nemáme pouze jeden druh tratě, ale máme trať pevnou, máme těžkou trať a máme také polopevnou. To znamená, že jsme schopni opravdu se přizpůsobit tomu, co zákazník konkrétně bude potřebovat. Můžeme se podívat dál. Víme, že všichni společně investujeme do technologie, která přichází na svět. Mohlo by se zdát, že investujeme do myšlenky, se kterou pan Anatolij Eduardovič Junický přišel, a že vlastně do této chvíle nevlastníme nic hmatatelného. Ale tady na tom obrázku vidíte, že to není tak úplně pravda, protože každý člověk, který zainvestoval do naší společnosti, má také podíly na všem, co společnost vlastní. A my v tuto chvíli již vlastníme kancelářské budovy, vlastníme výrobní prostory a vlastníme už nespočet vlastně modelů, které se vyrobily, které se testují a nyní, jak již víme, jsme i zahájili vlastně sériovou výrobu našich dopravních prostředků. Takže je dobré si uvědomit, že každý člověk, který vstoupil, má podíl nejen na tom duševním vlastnictví pana Junického a na tom, co se vybudovalo v Marinagorce a nebo v Šarže, ale i na každé budově, na každém autě, na každé výrobní hale. Takže vlastně ty prostředky, které my vkládáme, se v tuto chvíli již zhodnocují a vlastně ta cena té společnosti stoupá každým dnem, stoupá každým nakoupeným strojem například do výrobní haly. Podívejme se na to, do čeho investujeme vlastně jako základní. Víme, že bylo nutné vybudovat ekotechnopark. Bylo nutné ho vybudovat z toho důvodu, abychom mohli ukázat světu, co umíme, abychom měli kam zvát vládní delegace, soukromé delegace, abychom mohli provést ty lidi v naší nové dopravě. A tento ekotechnopark se nachází v Marinagorce. Většina z nás se tam již byla podívat a může říci, že všechno vlastně je funkční, že ty obrázky jsou pravé, že nic není maketa, tak jak jsme z toho byli kdysi obviňováni. Takže ekotechnopark byl velmi důležitý vybudovat. Stálo nás to, řekněme, 4 roky, než se postavil do současné podoby, ale nyní je vlastně chloubou naší společnosti a ten zrak se na ten náš ekotechnopark upírá. Ekotechnopark v Marinagorce není jediný, který jsme vybudovali. Nebyl by již v současné době dostačující, protože potřebujeme obsáhnout vlastně nabídku pro celý svět i pro ten subtropický. Proto další ekotechnopark je staven v Šarže v Arabských Emirátech nedaleko Dubaje. Tady vidíte, co už tam stojí. Je to ten první pilíř, který byl postaven, začal se stavět v roce 2019. Nyní již
na něm samozřejmě probíhají certifikace. Vidíme tady, jak bude vypadat celý park, když bude dokončen. A vidíme tady také, že hlavní představitel Emirátu Šarže je velmi spokojen s tím, co vidí. Seděl v našem unibajku a tady ta fotografie je celkem památná, protože vlastně vládce Emirátu Šarže nemá povoleno usmívat se na veřejnosti a už vůbec ne do sdělovacích prostředků, ale v našem Skypodu, to je partnerská společnost v Arabských Emirátech, v našem unibajku se usmívá vlastně od ucha k uchu, takže je na první pohled velmi spokojen s tím, co se v Arabských Emirátech buduje. Dále tady vlastně máme možnost ukázat, jaké dopravní prostředky jsme do této doby již vyvinuli. Na první pohled vidíte, že nebudujeme jedno jediné auto, neměníme pouze design auta, které už známe spousty let, ale vybudovali jsme více druhů naší strunné dopravy. Od nejmenšího Univindu přes Unibike, Unicary, Unibusy, vysokorychlostní Unibus, přes Unitrack nákladní dopravu a v neposlední řadě Unicont. Unicont, ačkoliv je tady uveden jako poslední dopravní prostředek, který jsme vytvořili, věřím, že bude jeden z prvních, který bude mít svůj adresný projekt, protože nákladní doprava je přesně to, o co je ve světě veliký zájem a co velmi tíží vlastně naši společnost tím, jak je přehlcená, jsou silnice, kamiony a tak dále. Pojďme se podívat na to, jak vycházíme ve srovnání s ostatními druhy dopravy. Vidíme tady zpracované graficky, jaké jsou naše investiční náklady, provozní náklady, jak si stojíme ve srovnání s ostatními dopravami, co se týká znečištění životního prostředí nebo třeba také dopravní nehodovosti. Když se podíváme na investiční náklady, možná jste slyšeli, že v jednu dobu byl velice moderní magneticko-levitující vlak. Myslelo se v jednu chvíli, že to bude nějaká ekologická a rychlá doprava. Bohužel na světě existuje nyní pouze jedna jediná trasa. Právě z toho důvodu, že ty investiční náklady byly nepřiměřeně veliké a nebylo možné vůbec jakoby vrátit ty investice a přesunout se do nějakého zisku. Dalším vlastně takovým výstřelkem byl monorail, jednokolejka, která tedy někde jezdí, ale její investiční náklady jsou také několikanásobně vyšší, než nabízí naše společnost. Stejné je to u provozních nákladů, kde jsme opravdu zdaleka nejlevnější na provozní náklady právě z toho důvodu, že jsme schopni si vyrobit veškerou energii, kterou potřebujeme na provoz. Takže naše doprava Skyway se dokáže ve velmi krátké době dostat do ziskovosti a to je něco, co si dnešní dopravci vůbec neumí představit. Je pro nás velmi důležité neznečišťovat životní prostředí. Zase souvisí to s tím, že nemáme žádné spalovací motory, že nemusíme sypat náspy, nemusíme budovat asfaltové silnice. Jsme velice šetrní k životnímu prostředí a je to jeden z našich velkých kladů pro to budovat právě naši dopravu technologie Skyway. Dopravní nehodovost, taktéž ten ukazatel je pro nás velmi příjemný. Naše doprava je bezpilotní, to znamená, že nehrozí nějaké selhání lidského faktoru. Jsme vyvedeni do druhé úrovně, takže nehrozí srážka s jiným vozidlem, nehrozí srážka s chodcem. Je to, naše systémy jsou zabezpečeny proti vykolejení, takže dopravní nehodovost je u nás, co se týká statistiky, opravdu velice, velice příznivá, velice nízká. Podívejme se také krátce na to srovnání, jaké jsou naše náklady na přepravu a vlastně srovnatelné i s dobou přepravy.
Vidíme, dneska je doba, kdy se převáží spoustu věcí z bodu A do bodu B a samozřejmě my na to hodně spěcháme, když něco chceme, chceme, aby to tady bylo už zítra. Takže podle tohohle grafu vidíte, že nejrychlejší doprava v tuto chvíli samozřejmě zůstává letecká doprava, ale je více než 2,5krát tak nákladná na přepravu. Jo, když se na to podíváte, my jsme o více než polovinu levnější v přepravě než letecká doprava. A co se týká té doby přepravy, jsme hned na druhém místě právě po letecké dopravě. Jsme mnohem rychlejší než autodoprava, která i tak zůstává dvakrát tak drahá, jako jsme my. Takže myslím si, že tyhle ty informace, když si dáme do hlavy, zjistíme a můžeme se ubezpečit v tom, že skutečně děláme úžasnou práci v tom, že se snažíme, nebo ne, že se snažíme, nám se to už podařilo, že společnými silami dostáváme naši dopravu do té uživatelské fáze, do té doby, kdy bude přístupná široké veřejnosti a kdy ji lidé začnou využívat. Tak, tadyhle ten slide, když dovolíte, přeskočím, ten mluví o tom, že máme i nízkou spotřebu, samozřejmě v přepočtu na počet přepravených osob a na 100 kilometrů. A co je důležité, vlastně obrázek na letáku, kde pan Junický drží certifikáty. My tady nevymýšlíme něco mezi nebem a zemí, které je jenom snem a které nikdy nebude skutečností, ale všechny své ať trasy, ať tratě, jak už jsem říkala, pevné, polopevné, těžké, tak i všechna vozidla Univind, Unibike, Unibus, všechna naše vozidla jsou certifikovaná proto, aby mohla převážet cestující. Je to velice důležité mít na všechno patent, na všechno certifikát, jinak bychom samozřejmě nemohli vstoupit na dopravní trh, proto tento obrázek je opravdu jedním ze stěžejních, kdy my můžeme říct, ano, certifikace jsou hotové. Adresné komerční projekty, bez toho, abychom měli zájem ze světa, z různých světadílů, z různých zemí, bychom se nikdy nedostali k tomu, aby se firma zhodnotila. A tady můžeme s radostí říci, že zájem o naši dopravu je skutečně ve všech kontinentech světa. My v tuto chvíli nemůžeme hovořit o všech adresných projektech, které se chystají. To je jasné z konkurenčních důvodů, ale ten zájem je opravdu, opravdu ohromný. A jak víte, společnost chce do, teď nechci říct si do kolika let, ale chce ovládnout 50% trhu dopravního. A já jsem přesvědčená o tom, že po Expo 2020, které se letos bude konat, to nabere velký spád a budeme svědky opravdu velkých a rychlých věcí. Takže budoucnost začíná nyní. Je to úžasná zpráva, protože na to, co se ve společnosti děje teď, jaký je zájem, co se chystá, jaký mají zájem světová média, na to jsme čekali my konkrétně 5 let, protože jsme v projektu od roku 2016 a těch 5 let jsme se skutečně těšili na to, co se teď děje. A my víme, že jsme již na konci financování vlastně startupu. Jsme ve 14. etapě s celkem 15 etap a v brzké době vlastně společnost přechází do takzvaného samofinancování tím, že už budou chodit vlastně zálohy na konkrétní adresné projekty a na konkrétní výstavby. Takže ano, pospěšte si, chystáme se pomalu do 15. etapy a v dohledné době ta možnost investovat do startupu bude uzavřena. Takže ano,
pospěšme si. Tak to vlastně se dá jednoduše odprezentovat během 15 minut celá naše dopravní technologie. Já si teďka na chvilku překlapnu zpátky na chat a moc by mě zajímalo, opravdu budu ráda, když mi napíšete, jestli když takto odprezentujete někomu vlastně prezentaci naší společnosti, jestli je to srozumitelné. Budu moc ráda. Ondra mi tady píše. Na hlavních stránkách se píše, že už se momentálně uzavírá investování do projektu a bude druhé investování do přímých adresných projektů. Kdy to tedy bude, když už se o tom mluví teď? Děkuji za odpověď. Děkuji, Ondro, za tuhle otázku. Myslím si, že vycházíš z tezí Alexe Suchodájeva, jestli se nepletu, nebo možná Vladimíra Maslova. Ano, je to přesně o tom, co jsem říkala. My se nacházíme v přelomovém období, stále jsme ve 14. etapě, to je pravda. Ale mezi řádky se hovoří o tom, že teď ty etapy budou velmi krátké, protože začínají chodit právě zálohy na adresné projekty. A v okamžiku, kdy se podepíšou kontrakty, kdy začnou chodit peníze od investorů, bude uzavřená 15. etapa. Já ti neřeknu přesně, kdy to bude, ale když už se teď o tom mluví, předpokládalo se, nebo já velice nerada říkám termíny. Jo, to se nám už xkrát nevyplatilo, protože stát se může cokoliv. Ale mám pocit, že i z úst pana Junického jsem slyšela, že 15. etapa bude uzavřena nebo může být uzavřena na podzim tohoto roku. Ale jak říkám, nechci dávat termíny, není to závazné, je to jenom moje úvaha. Důležitá věc je ta, že jak nám chodí peníze od zájemců, od zákazníků, tak vlastně firma pomalu, ale jistě přichází do zisku. To je to, co nás všechny zajímá, abychom přešli do zisku. Protože ze zisku právě je společnost schopná vyplácet dividendy svým investorům. Takže ano, je to tak, zatím máme možnost investovat do startupu. Ta možnost tady nebude dlouho, já jsem o tom přesvědčená. A přejde se do financování už konkrétních adresných projektů. Do těch projektů se bude investovat vlastně pomocí SVS tokenů, o tom jste na stránkách také určitě četli, ale nechci předbíhat, protože není ještě přesně konkrétně určeno, jak to bude technicky probíhat. Máme informace, že se přesně tady pan Maslov říkal. Nacházíme se ve stádiu, kdy investice do základního projektu budou zavřené, ale objeví se možnosti investování do adresných projektů. Nastává období nového modelu fungování adresných projektů a no, tak tady úplně ne, ale je tady zmínka o tom, že ty SVS tokeny budeme obchodovat v našich osobních kabinetech. To znamená, vydržme ještě chvíli, mělo by se to tam objevit opravdu během pár dní, maximálně týdnu, ta možnost SVS tokeny si nakoupit. Tak, čekám tady stále na nějakou odpověď, jestli ta prezentace z letáku by byla pro nového člověka takto srozumitelná, jestli byste mi někdo mohl odpovědět. Tak zatím nikdo, nevadí, já se do chatu tedy vrátím až po ukončení prezentace. Ukázali jsme si samozřejmě, jak tedy prezentovat z letáčku. Je jasné, že v mobilu je potřeba mít nějaký další natištěný obrázky, materiály, investiční balíky. Víme, že jsme nyní přešli do etapy 14/2, chýlíme se tedy vlastně k poslední etapě, takže to je určitě výborná zpráva. Víme, že přestupem do další etapy se mění diskonty v balíčcích, které jsme schopni nabízet a které si sami můžeme pořídit. Takže tady mám udělanou
jenom takový vlastně přehled toho, co v tuhle chvíli společnost nabízí. Víme, že máme balíčky pro dítě, pro studenty, máme tady oblíbený balík InnoTrans, i u kterého se samozřejmě snížily podíly přestupem do další etapy. Máme balíček Rychlý start. Já u těch balíků se nechci zdržovat příliš dlouho, protože každý je máme ve svých kabinetech, můžeme se na to podívat. Jenom chci upozornit samozřejmě na to, že čím déle váháme se vstupem nebo s investicí do projektu, tak se nám samozřejmě snižují počty podílů, které si za ty dolary můžeme koupit. Tak. Tady pouze vlastně taková informace, pokud by teďka člověk investoval do InnoTransu 5 000 dolarů, tak si nakoupí 196 tisíc akcí. To je vlastně hodnota majetku nominální téměř 2,5 milionu korun, což je prostě úžasná příležitost. A to nemluvím o tom, že samozřejmě pokud si člověk nakoupí své podíly a neprodá je okamžitě na burze, tak má možnost získávat ty dividendy roční. Vy tady na slajdu vidíte, jak by mohly vypadat dividendy, kolik by z toho mohlo být ročně. Takhle už vypadá doprava, kterou společně budujeme vlastně v reálných fotografiích, to, o čem jsme si bavili. Tento obrázek já mám nejraději, protože ukazuje úplně všechno. Bezpečnost, je to moderní, ekologické, takže vlastně všechno, co je potřeba vědět. Mluvila jsem o tom, že máme certifikaci hotovou, vlastníme i certifikát ISO 14001. Samozřejmě je potřeba ty certifikáty obnovovat a naše společnost ho obnovila vlastně v říjnu roku 2020 a nyní vlastně ho máme, mám pocit, na 3 roky zase hotový. Víme, že investice Česká republika, já mám velkou radost z toho, že Česká republika se stále drží na předních místech v tom, jak vlastně přivádí investice do našeho projektu. I vy se tady můžete potěšit tím pohledem na to, že Česko je na 3. místě. Vemte si, jak jsme malinká země a jsme hnedka za Vietnamem a Afrikou a za to vám všem patří ohromný dík. Tak. Co společnost plánuje? Víme, že se každý rok v Marina Gorcech konají ekofesty. Loni bohužel z důvodu pandemie se konat nemohl. A letos, i letos je to takové komplikované. Samozřejmě, že společnost ekofest plánuje. Ale ta situace v Bělorusku není teď příznivá. Víme, že jsou tam velké problémy s tím se jakoby do země letecky dostat. Takže Ecofest 2021 bude opět online. S tím, že plánuje se ale návštěva ekotechnoparku v Šarže. Na slovenské konferenci, která vlastně byla teďka v pátek, říkal pan František Solár, že bude vyhlášena i soutěž v našich kabinetech. Bude to pro 100 lidí, kteří budou mít možnost zajet se podívat právě do Šarže, do našeho nově vybudovaného ekoparku, dá se říct. Takže to se určitě dozvíme také v nejbližších dnech. Takže Ecofest z Marina Gorky bude vysílán online, samozřejmě se všichni budete moci připojit a podívat se, co je tam nového. A na podzim by měla být otevřena cesta podívat se i do Šarže. Pro 100 lidí by to mělo být zcela zdarma, právě na základě toho, že bude vyhlášena soutěž o tento zájezd. Další událostí, na kterou se společnost chystá, je účast na Expo 2020 v Dubaji. Jak víme také, Expo bylo v loni zrušeno. Letos, i když máme rok 2021, tak Expo si ponechalo název právě loňský, takže stále je to Expo 2020. A společnost Unitsky Strings Technologies potvrdila účast na této výstavě, která se koná od 1. října 2021 do 31. března 2022.
Naše společnost má ohromnou výhodu, protože vlastně je naše sídlo nebo šarže je umístěno nedaleko vlastně výstavního centra. Takže UST odpovídá globálnímu umístění společnosti, otevírá nové vyhlídky. Ve Spojených arabských emirátech má společnost vlastní testovací a certifikační centrum, kde Unity Strings Technologies ten dopravní systém může představit všem a všichni vlastně návštěvníci expa, vládní představitelé, podnikatelská sféra se mohou přijít osobně podívat na to, co tam společnými silami budujeme. Víme, že tam už vlastně jedna trasa je zprovozněná, buduje se druhá, testuje se nákladní trasa. Takže všichni účastníky Expa 2020 mají možnost se tam jít podívat, uzavřít kontrakty, zjistit co nejvíce o naší technologii. O tom SVS tokenu jsem již krátce hovořila, protože se na to Ondra ptal. Takže je důležité říci, společnost oznámila spuštění tokenu SVS. V tu chvíli se na nás hrnuly dotazy, kde je možné koupit, co to znamená, jak to funguje. A tak vlastně vyšla zpráva v osobních kabinetech, abychom byli v tuto chvíli ještě trošku trpěliví. Investoři z SVC jsou první, kdo obdrží informace o možnosti zakoupit SVS tokeny a ta informace bude právě v našich osobních kabinetech. To přesné datum zatím není známo, ale určitě vím, že František Solár tento týden odlétá společně s ostatními řediteli do Minsku na jednání s paní Naděždou Kosarevou a budou právě jednat o spuštění SVS tokenu a o dalších důležitých věcech. Takže František Solár samozřejmě slíbil, že ty informace okamžitě po návratu dá investorům, aby jsme věděli, co konkrétního se ve společnosti děje. V tuto chvíli je důležité si uvědomit, že SVS token je takzvaný security token a vlastně díky realizaci nebo díky obchodování tohoto tokenu se budou vlastně financovat další programy v programu Smart World, jo, chytrýho světa. To znamená, už to nebude pouze investování do strunné dopravy, ale bude se díky SVS tokenu vlastně financovat i ta výroba bezpilotní dopravy. Budou se vytvářet lineární města, liniová města. Bude se financovat ekologické a energetické úsporné projekty v oblasti ekobydlení. Tak, jak vlastně to tady vidíte, měli jste možnost si to přečíst i na stránkách SVC. Důležitá informace pro majitele SVG tokenů. Předpokládá se, že ten token SVG, který máme, bude možné jakoby konvertovat za SVS token a bude možné ho použít právě pro financování adresných projektů. Ale v tuto chvíli vám nemůžu říct nic konkrétnějšího, protože ty zprávy zkrátka a dobře nejsou ještě úplně přesné. Důležitá věc je ta, že my jdeme tou cestou té tokenizace, tou cestou toho blockchainu, protože to je jediný směr, který do budoucna pro financování našich projektů bude. Takže jdeme tímto směrem, pracujeme na tom, máme v tom i výsledky a jsme opravdu těsně před spuštěním SVS tokenu, tak jen prosím ještě chvilinku vydržte, ty zprávy se v kabinetech objeví. Další důležitou věcí, o které jsem chtěla dnes promluvit, je ten zájem o naši dopravu.
Když, já nevím, jak dlouho jste vy všichni ostatní vlastně v projektu zapojení, ale my, když jsme v tom roce 2016 se snažili o našem projektu na internetu něco zjistit, většinou to byly samé negativní zprávy, které společnost pomlouvaly, které jí nevěřily, a my jsme opravdu úplně hltali, když se někde objevila solidní informace o naší společnosti. Bylo toho opravdu, opravdu málo a velmi, když se taková nějaká informace objevila, tak jsme byli nadšení, šířili jsme ji dál. A nyní já každou chvíli vidím, že o nás mluví v televizi, ať je to ve Francii, ať je to v Rusku, ať je to ve Vietnamu. Stále více se o nás mluví v solidních informačních zdrojích. A tak jsem si nemohla nechat ujít informaci, že o nás mluví i CNN a že na webu CNN vyšel článek o rozvoji naší dopravy ve Spojených arabských emirátech. Novináři vlastně popsali, jaké jsou přednosti naší strunné dopravy, hovořili o tom, kde by mohly být postaveny budoucí tratě, a zveřejnili na televizi CNN krátké video z našeho centra v Šarže. Já si myslím, že je to úžasná zpráva a je to přesně o tom, že nyní my už nechodíme za novináři, aby o nás napsali, ale novináři chodí za námi, novináři, reportéři mají sami zájem o tom informovat o nás, protože tuší, že právě naše doprava bude v krátké době opravdu tou senzací, která bude hýbat dopravním trhem. No a nyní bych vás ráda všechny srdečně pozvala na první konferenci v tomto roce. Víte, že nebylo možné se scházet osobně, takže jsem opravdu velmi ráda, že máme možnost sejít se tváří v tvář na první konferenci tohoto roku, a to 30.7. v Brně v hotelu Bobby Centrum Cosmopolitan. Už i poslední naše konference se konala tam, byli jsme tam spokojeni. Takže jste všichni srdečně zváni. Konference bude začínat ve 13 hodin, od 12 hodin samozřejmě registrace. Budeme rádi, když přijedete malinko dřív, abychom si mohli i popovídat, abychom se mohli i lidsky pozdravit. Takže samozřejmě, že budeme na konferenci směřovat veškeré novinky, které se odteď dozvíme, se kterými přijde pan František Solár z Minsku, a shrneme si, kam jsme se dostali, kam se blížíme a jaká bude budoucnost vlastně všech našich investorů. Takže ještě jednou srdečně vás zveme, posílejte prosím vás své přihlášky. My v tuto chvíli máme naplněno zhruba 40% kapacity vlastně toho sálu, a to jsme teprve teď začali vlastně hovořit o tom, že se konference koná. Takže zajistěte si své místo na mailu milan.trčka@skyworldcommunity.cz. Nebo vlastně stačí poslat, tak jak jsme posílali do pozvánky, $35 do kabinetu na milan.trčka@tiskali.cz, a nebo platbu na tento účet. Chystáme pro vás i překvapení na tuto konferenci. Já ještě nechci prozrazovat, o co se jedná. Věřím, že to hlavně dopadne, protože pořád jsme ještě v jednání, takže jste srdečně zváni a věřím, že se tam s každým z vás uvidím. Úplně mě překvapilo, měla jsem telefonát v minulém týdnu od jednoho investora, jestli i on by se mohl zúčastnit konference, přestože není na žádné pozici experta, top experta nebo mástra. A mě to opravdu překvapilo, že spousta lidí, kteří mají zainvestováno v naší společnosti a měli by se zajímat o to, co se s jejich penězi děje, jak s nimi společnost hospodaří, oni nevědí, že mohou přijít na konferenci.
Takže já tady apeluju na všechny mástry, lídry, prosím vás, informujte své lidi, že jsou srdečně zváni, že právě pro ně, kteří se třeba už 3 měsíce nepodívali do kabinetu a nevědí, co se ve společnosti děje, že právě pro ně je to připravené a právě pro ně je to pořádané, takže ať určitě přijdou, pokud mají zájem. Já jsem se tímto dostala na konec své prezentace, je kratší, protože jsem říkala, že bych chtěla vám odpovídat na vaše otázky. A děkuji, už jsem zpátky v chatu. Ondro, děkuji mockrát za to, že to bylo v topu, jsem fakt ráda. A nechám vám tedy teďka ještě chviličku na to zeptat se na to, co vás zajímá. Jestli máte nějaký dotaz nebo nemáte. Jinak než nějaká otázka přijde, věřím, že si užíváte léto, věřím, že si užíváte dny ve zdraví a ve štěstí se svými blízkými. Ladislav píše. Janí, jsem v projektu od dubna 2016, ale ty nesmyslná negativa slyším ještě dnes. A bohužel jsou lidi, kteří tomu nebudou věřit, i když jim to bude jezdit pod oknama. Ladislave, já naprosto souhlasím, někdy to prostě nevysvětlíte. Ten projekt je tak úžasný, ale není pro každého. Já ty negativa slýchám taky, ale snažím se obklopovat lidmi, kteří už mi je neopakují, protože není přece možné, kdyby ty negativní lidi byli v projektu od roku 2016 a pravidelně sledovali, co společnost dokázala, kam jsme se posunuli, co jsme udělali, nemohli by být negativní. Dobře, mohli by si říct, čekal jsem to dřív. Chtěl jsem mít za 2 roky peníze, nemám, musím čekat. Dobře, tam bych brala, že někdy jsme házeli ty termíny a nebylo to jakoby opodstatněné, neměli jsme termíny říkat. Ale ten projekt jde takovým tempem dopředu, že každý, kdo ho sleduje, musí vědět, že dneska už je to na 99,9% jasný, že ta společnost na dopravní trh vstoupí. Takže dneska už prostor pro negativa není. A pokud ty lidi negativní jsou, nevím, jak jsou vám blízcí, ale zkusme se obklopit lidma, kteří jsou pozitivní, kteří věří, kteří to někam sunou, kteří nás nesrážejí do bahna. Máte pravdu. Jsou lidi, kteří budou negativní, i když jim to bude jezdit pod nohama, ale je to jejich volba a my se nemusíme vůbec trápit tím, co říkají. Za námi stojí fakta. My vidíme, co se událo, kam to směřuje a jsem si jistá, že do roka uvidíme ještě mnohem víc. Ale děkuji moc krát za tuhle tu poznámku. Máte pravdu, lidi jsou různí. Tak. Vidím, že žádná další otázka tady není. Já se s vámi tedy rozloučím. Děkuji vám, že jste si našli ten čas. Věřím, že se s vámi uvidím naživo 37. v Brně. Já tam tedy budu už určitě o den dřív, abychom stihli všechno připravit, takže pokud budete mít zájem se sejít už o den dřív a popovídat si třeba i u kávy nad tématem Skyway, budeme moc rádi. Přeji vám krásné slunečné dny, ať se vám daří, ať jste zdraví a uvidíme se společně, jak jsem říkala, v Brně v Kosmopolitánu anebo u dalšího webináře. Naschledanou, pěkný večer.